Pár bloků, jenže... A pár bloků je kolik? Ježiš. Promiňte. Přijde najít ten portál zatím. No já jsem už celý. Jako byl teďka na spawnu, jenže jak vy pořád odcházíte... Je, ne. No já jdu za vám, jenže vy jdete mám ho, takže mám ho, to tak trochu nestíhám, ho, ale... Ty se nesouřadí, co? Okay. Ale... Mám portál. Překvám. A on nezaplej. Přibližuju. Tak já jsem si zaplej, když jsme tam byli, že jo? A jo? Joši, ještě až tam půjdeme, tak já hodím to oko, jo? A jestli chci no, já už víte co? Ono vyletí nahoru. My máme tu šanci jedna ku trilionu, kde je aktivovaný portál, Pac-Man. Oh my god, kámo, ne, ne, to už jsem aktivoval. Já vím, kde je ten portál? Tam, kde je teaser. Tady vzadu. Tady hoši, vidíte můj nick, pojďte, můj nick. Běžíme. Běžím. Teaser, ty jsi takovej...